před. Díra. Díra. Stát, dveře vlevo. Kontrola. Čistý. Granát připravit. Okno vlevo nahoře, levá čistý. Levá čistý. Levá čistý. Zadek čistý. Kontakt 12. hodina! Družstvo! Důrovej popáka! Dů! Dů! Romeo X-ray, Romeo X-ray, zde Bravo 20. Kontakt, čekej, přijem. Dů! Rozumím, kryju! Stát. Dveře vlevo. Dveře vlevo. Kontrola. Čistý. Granát připravit. Granát připravit. Granát připravit. Čtyřka. Čtyřka ready. Vyrazit dveře. Před. Granát. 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 Jdem. Vlevo okno, vlevo čistý! Ano, čistý! Jdeme! Čistý, jdeme ven!